dalšího dílu Malého velkého znojma, dnes s Mášou. Čau Mášu. Ahoj. Takže jo, první otázka, pro někoho ne moc snesitelná, kolik tě let? Je mi 26, ještě to snáším dobře, tuhle otázku. Vypadáš na 17. Děkuju. Dobře, jsi rozená znojmačka. Je to tak. Je to tak, ale nežiješ ve Znojmě? Nežiju ve Znojmě jsem se narodila, chodila jsem tady na gympl a po maturitě jsem šla studovat do Prahy, kde teďka žiju. A co děláš v Praze? Dělám. Pracuji jako copywriterka pro Česák Chili Chili. Potom pracuji v tetovacím studiu Hell a potom učím na Karlově univerzitě. Paní učitelka. Dobře, takže my se posuneme k tomu Hellu, kvůli čemu jsi tady. Děláš Hell je tetovací studio. Co ty tam konkrétně děláš? Moje úloha v Hellu je, že se starám o propagaci. To znamená, mám na starost Facebook, web a to, aby se o Hellu mluvilo. Mluvilo, vědělo. Je to tak. Takže to děláš dobře, když jsi tady. Doufám, že jak ses k té práci dostala? Já jsem studovala žurnalistiku, bakaláře, a měli jsme předmět fotografický dokument. A chtěla jsem fotit něco strašně zajímavého, co bylo jako originálního. A zároveň to bude tak jako kontroverzní. A tak jsem si vybrala, že teda půjdu fotit do toho tetovacího studia. Takže jsem tam přišla s foťákem, fotila jsem nějaké jako hodně krvavé zákroky a super reportáž z toho byla a mně se to tam líbilo v tom Hellu, že jsem tam zůstala pracovat. Dobře. Čím je, říkala jsi něco zajímavého fotit, něco i kontroverzního, čím je ten Hell zajímavý teda? Vlastně to, v čem je Hell jiný než obyčejný tetovací studia nebo ostatní tetovací studia, tak je to, že kromě tetování a piercingu, což jsou taky jako klasický sortiment tetovacích studií, tak my děláme i extrémní tělesní modifikace, což znamená, no, tyhle ty modifikace, to je třeba skarifikace, to je umělecký jizvení, že vlastně ta kůže se nařízne a ta rána se udržuje co nejdýl čerstvá. A vlastně cílem je, aby se ta rána zajizvila, ta jizva byla hodně vystouplá, plastická, takže vlastně tam potom takový hezký relief. Je to trochu jako tetování, akorát bez té tetovací barvy vlastně tělo vytvoří samo ten ornament. Potom děláme i splity jazyka, to je takový ten hadí jazyk, že prostě jazyk se takhle rozšmykne na dvě půlky. To bych chtěl brácha. Jo? No, a od kolika může let? Je to od 21 let. A před těmhle všema vlastně extrémními modifikacemi, co provádíme, tak hodně dbáme na to, protože je to mnohdy nevratný, takže hodně dbáme na to, aby to ty lidi skutečně chtěli. To znamená, že se s nima setkáme, dlouho s nima mluvíme o tom, proč to chtějí, jestli to chtějí. Pak je obvykle nějaký časový horizont, kdy ty lidi to necháme si rozmyslet, bývá to třeba i rok. A pak oni se vrátí a řeknou, hele, opravdu jako to chci a myslím si, že dovedu žít s tím, že prostě mám jazyk na dvě půlky a nebudu to chtít změnit. Tak když cítíme, že ten člověk jako je opravdu, že na to má, tak mu tu modifikaci provedeme, ale opravdu to není věc pro každýho. Jasně. Když ho rozříznu ten jazyk, hejbu normálně jak takhle, nebo můžu s každým zvlášť třeba? Může, jako lidi dovedou obsluhovat každou půlku zvlášť, takže můžu je takhle jako překřívat, je to docela vtipný a chce to nějaký trénink, není to jako hned, potřebuješ to prostě trénovat, protože najednou ten sval ho rozpůlíš, tak potřebuješ potrénovat každou tu půlku zvlášť, ale jde to. Co dál děláte? Potom děláme ještě implantáty, to jsou třeba typický jsou ty rohy, nebo to jsou takové silikonové kuličky nebo půlkuličky, které se zašívají na různý místa na tělo, kde vlastně vytvoří plastický relief. A potom děláme elfí uši, že vlastně to ucho se vytvaruje do takového toho špičatého tvaru, jasně, prostě jako elfský ucho. A potom vlastně děláme i suspension, což je anglický výraz pro věšení na háky, který vlastně předvádíme v našich show. Takže máte show? Je to tak. Jak probíhá show? Jak často bývají? Máme, show děláme vlastně několikrát do roka různě, když třeba někdo přijde a řekne, hele, chtěli bychom prostě takovouhle netradiční záležitost, tak se můžeme samozřejmě domluvit.
A jednou do roka děláme opravdu velkolepou akci, která se jmenuje Hell Party. A to je vlastně takový velký svátek tělesných modifikací, kdy během toho večera je několik show, bývá jich pět, který vlastně, a vrcholem těch show je vlastně to věšení na háky, nebo vlastně nějaký takovýhle jako zákrok do toho těla. Bývá účast obrovská, nebo přijdou tam lidi a vidí to a hned odejdou? Většinou, jako měli jsme ten minulej ročník, co byl, tak tam bylo asi 1200 lidí, takže jako super, bylo úplně narváno, úplně vyprodáno, měli jsme to v Roxy v Praze. A je to, ty lidi vědí, do čeho jdou, vědí, co se tam bude dít, takže to není tak, že by jako přišla, řekla si, ježiši, to jako nebo to nedávám a odejdou. Ale no, vědí, do čeho jdou. Kolikátý byl teď ročník? Sedmý. Sedmý, wow. Ale ještě jsme neřekli, jak dlouho ty tam pracuješ, já když byl sedmý. Já pracuju v Hellu asi 5 let. Ale to jsme odbočili jenom sedmý ročník, dobře. Vrátíme se k tomu, že pořádáte ty akce, děláte i workshopy nebo... Vlastně to věšení na háky, který je součástí těch Hell Party, tak spoustu lidí přiměje k tomu, že si říkají, hele, vlastně bych to chtěl jako taky zkusit, může to být zajímavý zážitek, být jako extrémní. Tak pro tyhle ty lidi vlastně pořádáme suspension workshopy, že vždycky uděláme takovou malou skupinku lidí, bývá jich do 10, uděláme si takový hezký výlet někam jako na kopec s rozhledem a tam vlastně těm lidem umožníme pověsit se na ty háky. Hodně s ním mluvíme předtím i potom samotným zákroku. Chceme, aby to bylo pro ně hodně příjemné, aby si to opravdu užili. Protože to, co je to věšení na háky, tak to je rituál, opravdu jako velká věc. Nejen pro to tělo, je to samozřejmě jako velký zásah do toho těla, prostě velmi nezvyklá manipulace. Ale je to i důležitý jako pro tu hlavu a to je, to je vlastně ta podstata toho, že suspension je rituál. Tak chceme vlastně ty lidi tím rituálem provést, aby si uvědomili, co to vlastně je. Ty sama si to zkusila? Je to tak. Je to tak. Můžeš nám popsat nějaký tvůj zážitek, nebo si to necháš pro sebe, ať si to každý zkusí? Myslím, že to není to věc pro každýho. Je to potřeba dobře rozmyslet a hodně tady platí, že co tomu dáš, to ti to vrátí. Mm-hmm. Že člověk musí být hodně otevřený v hlavě a čekat, co mu to přinese. Stránky kde najdem? www.hell.cz, je tam všechno. Takže jo, to byla Máša Dudziaková. Yes. Jo, konečně se mi to povedlo. Tak jo, kdybyste cokoliv potřebovali, najděte si ji na Hellu. A nebo se tam koukněte. Děkuji, že jsi přišla. Taky. Ahoj. Čau. Nervózní, víste, strašně. Na to nejsi zvyklý, že jsi tak často to nedělá. Vítejte v dalšího dílu Malého velkého. S mojím a dnes Mášou Dudziakovou. Dudziaková. Je nejprve Dudziaková. To jsou zblbej teď s těmi, jak jsme čo měli a tam všichni jezdají. Tak vyvolíme dvě. Vítejte u dalšího dílu.